Tomíci poutníci se na táboře snaží zastavit srdcovou královnu. Ahoj holky a kluci, je tu nový týden, nové zprávičky, jdeme na ně. Letní tábory jsou v plném proudu. Na jeden z nich vyrazil i oddíl poutníci z pražských Vršovic, který patří pod asociaci TOM. Tomíci tráví s kamarády 2 týdny u vodní nádrže Němčice na Benešovsku. Poutníci poznávají přírodu, učí se nové dovednosti a plní různé oddílové zkoušky. Například jeden z úkolů tak je třeba zkracovačka. A co to je zkracovačka? Uzel na zkrácení lana. Tohle je bibliostan a tady se čtou knížky, anebo si je taky můžeme půjčovat. Třeba tady máme mimoňku a nebo 4 lístky. A jak už bývá na táborech zvykem, ani u poutníků nechybí celotáborová hra. Tábor se jmenuje Říše divu, je to na téma filmu Alenka v Říši divu a děti se tady potkávají s různými postavami, jako je srdcová královna. Když jsme přijeli sem na tábor, tak jsme se dozvěděli, že jako se budeme snažit zastavit srdcovou královnu. Ta se prohlásila za královnu Říše, vládne ale krutě a poddaní jí slouží jen ze strachu. Jseš prťavej, všechno máš prťavý, nic ti nevyčnívá. Co poutníky v Říši divu každý den čeká, jim prozrazuje kouzelné orákulum. A ty obrázky předpovídají budoucnost, co se ten den odehraje. To znamená, že tady, to bylo nějaký 3., 2. den, jsme dělali dívance. Tenhle ten poslední obrázek, to je dnešek. Klobouček musí udělat královně klobouk a my mu budeme pomáhat. Nějaký klobouk, který mi bude ještě krásně sedět a udělá mě ještě krásnější. Vem si míry. Pokud se poutníkům podaří zachránit království od nadvlády srdcové královny, čeká je na závěr tábora velká slavnost. Eliška Chocholová, Zprávičky.